Ahoj, vítáme tě u podcastu Magie života, kde se bavíme o tématech jako jsou zdraví a výživa, cvičení a pohyb, osobní rozvoj a mindset. Informace, které se tu dozvíš, tě posunou na novou a kvalitnější úroveň tvého života. Ať už jsi kdekoliv, užij si poslech a jdeme na to. Tak, my vás zdravíme u dalšího podcastu, kde jsme si pozvali naši výbornou kamarádku Otku Svobodovou, tak, se kterou jsme se rozhodli natočit další podcast, protože nám přijde jako hodně zajímavý člověk a určitě má hodně co předat. A já to nebudu úplně nějak zdržovat. A já bych teda jenom řekl o Otce, že ona sama se nazývá jako průvodkyně šťastným životem, tak bych se chtěl jenom teda tě zeptat, jinak tě zdravím teda samozřejmě i Radka, který je tady s náma. Já vás taky všechny moc zdravím, ahoj. A zeptal bych se tě jenom teda, spousta lidí se jakoby nazývá nějakým koučem a tak dál a ty se tak nějak spojmenovala jako průvodkyně šťastným životem, tak jenom jestli nám řekneš tak nějak jakoby, jak to vzniklo a posuneme to nějakou potom dalšíma otázkama dál. Tak předávám ti slovo. Tak já děkuju a taky vás zdravím, posluchače, zdravím i vás a děkuju za pozvání. A jak to vzniklo? Já když jsem to chtěla nějakým způsobem jako uchopit, co vlastně jako dělám, tak si říkám, nejsem koučka, že jo, protože kouč pouze pokládá otázky, nejsem mentor, protože to není prostě čistě mentoring, nejsem ani terapeut, ani psycholog, ale vlastně jsem si říkala, já vlastně dělám jako všechno dohromady. A ti, co se nazývají v dnešní době prostě coachingem nebo coach jako takovej, tak těch už je dneska jako neskutečně moc. A jednoho krásného dne jsem měla tady na konzultaci mladou dívčinu a říkala jsem si, jak já jí vlastně jako vysvětlím, co teda jako dělám. Když řeknu coach, tak to asi jako nepochopí. Jo, když řeknu terapeut nebo psycholog, tak to jí vyděsím. A teď mi to prostě přišlo. Já prostě jenom doprovázím lidi k tomu šťastnějšímu životu. Protože jsem přesvědčená o tom, že všichni a ta naše hodnota nebo prostě chceme být v životě šťastný. Asi se mnou budete souhlasit. Určitě. A občas prostě jsou věci, které nám v tom brání, ať je to naše třeba zdraví, nějaká nespokojenost prostě ve vztazích, v práci, nebo trable s penězma, nebo cokoliv, jo. Takže spoustu lidí tam má nastaveno, budu šťastný až. Jo, takže já je vlastně přivádím i k té vnitřní cestě a k tomu, že je to zevnitř ven a že nejdřív musíme pocítit to vnitřní štěstí a jak já říkám, z většiny části, s čím lidé za mnou přicházejí, tak jmenovatelem všech jakoby problémů, když to tak nazvu, je nedostatečná prostě láska, sebeúcta a důvěra v sám sebe. A především ta důvěra, že všichni víme sami, co máme dělat. My to všechno máme v sobě. Není žádný tamhle guru, který ví víc než já. On možná má víc nakročeno nebo víc toho zažil, víc si toho prošel. Ale nikdo vám nemůže dát návod na to, jaký život máte žít vy, nebo jak vy máte být šťastnější. Takže já jenom jako proto říkám, že doprovázím a tak nějak tu důvěru v ty lidi zpátky jako navracím do toho jejich středu. Hezký. Jo, já jsem hledal někde ten svůj návod, když jsem se narodil, ale nikde jsem ho nenašel, takže pak jsem zjistil, že je nějaký osobní rozvoj a že člověk fakt jako musí sám sebe nějak poznávat a zjišťovat vlastně to svoje jakoby bytí, co tady má, tak nějak za ten úkol, když to řeknu, a nějako dál jakoby potom i člověk zjistí, jako, že to není jenom o nás, i když na jednu stranu je to o nás, my se musíme jakoby tak nějako, jak to říct jakoby poznít, uvědomit si určitý věci a potom i ty si poznala, jak si taky poznala sama sebe, tak že můžeš předávat tu hodnotu dál a dělat ty lidi šťastnější vlastně tady v tom. Tam ještě bych se rád vrátil trošku jakoby na začátek, protože ono pro spousta i třeba posluchačů
se může zdát, jakoby, že člověk se narodí s něčím takovýmhle a následuje takovou tu svoji cestu, ale já vím, že u tebe to úplně takhle nebylo, že jsi taky prošla takovou tou klasickou kariérní, dá se říct, i jakoby cestou života, práce a tak dále, tak jenom jestli nám můžeš trošku jenom říct vlastně, co jsi dělala předtím, než jsi začala dělat tohohle z toho vlastně jako průvodce. Tak než jsem začala dělat průvodkyni teda, ne cestovního ruchu, i když občas je to takovej cestovní ruch, nebe, vesmír a podobně, a země, tak vždycky se mi lidi smějou, když řeknu, hele, já jsem inženýrka ekonomie a managementu, jo, zaměřená na marketing a úplně možná ta cesta, kde to začalo. Já vlastně, když jsem se na střední rozhodovala, kam, nebo na základce, že jo, rozhodovala, kam vlastně dál, tak buď peďák, anebo obchodka. Protože jsem vždycky, tam už jsem jako tušila, že bych chtěla pracovat s dětma a učit a předávat a tak dále. Ale vyhrála obchodka, protože je líp placená a uplatnění, jo, a tak dále. Takže mě to vlastně hodilo do téhle cesty. Takže obchodka, pak teda po maturitě jsem hledala školu, která by byla tímhle směrem a zároveň práci, kterou bych přitom mohla dělat. Takže jsem nastoupila, že jo, na ekonomickou teda školu se zaměřením na marketing, protože zase trošku tvoření a kreativity. No a začala jsem teda působit v oboru financí. Dělala jsem vlastně finanční poradkyni. Tak říká jako 11 let. Fakt od svých 19. Takže přesně vím, co to je prostě mít klientelu, zároveň mít tým, náborovat, dělat pohovory, školit lidi, jet na ty plány, na ty výkony. Takže hodně jsem byla v téhle i mužský, řekněme, energii. No a tam jsem tak nějak ztratila sama sebe. No, tam se nastartovala ta moje cesta, no. Takže opravdu je to úplně ten diametrální pól, než teď já dělám. Je to fakt vtipný. Je to prostě vtipný, no. Nevím, co bych tomu víc dodala. Ty jsi vlastně o tomhle mluvila i na přednášce nebo na semináři, že jo, kde jsme nevím, jestli jsi tam byl ty, Honzo, ale já jsem tam byl, kde jsem to poslouchal, ten příběh. A to mě právě jako strašně zaujalo, ta cesta, protože já jsem v 18 byl taky ve finančnictví a taky v poradenství, takže jsem jako by se s tím i dost totožnil, s tím, že teda u mě to pak skončilo asi po 2 letech, kdy už jsem si tak nějak uvědomil, jako, že tohle dělat nechci a zastavil jsem to v tu správnou chvíli, ale co tam u mě bylo to, že jsem z toho byl strašně rád, že jsem si to zažil. A u tebe tě to asi dost jako otevřelo lidem, ne? Nebo celkově, jak jsi naučila jako komunikovat a takže ti to asi dost dalo na tu cestu, co teďka děláš, než že by si z 18 řekla, že budeš provázet lidi šťastnějším životem. No, to rozhodně ne teda. Je to tak, já jsem samozřejmě strašně ráda za touhle cestou. Zrovna nedávno jsem si pokládala tu otázku, jak by můj život vedl, kdybych se na té rozdvojce rozhodla jít na peďák a ne na obchodku. Jaký otisk vlastně ve mně, v mém životě by to mělo, jo? Samozřejmě to se tak asi jako nedozvím. Každopádně pořád si stojím za tím, že nic se neděje náhodou, že všechno je tak a správně se to děje tak, jak má. Takže jednoznačně to byla krásná cesta, která mě mnoho naučila a i vnímám ty dovednosti a to jednání s klientama, tu komunikaci a zároveň i naciťování si vlastně těch lidí, protože jsem pod rukama mi jako prošlo velké množství prostě lidí, ať to byly na pohovorech, lidi v týmu, s kterýma jsem pracovala, anebo potažmo pak jako klienti jako takový. A já si vzpomínám, že tím, jak jsem byla hodně empatická, tak jsem se potkávala s lidmi, kteří řešili dost zásadní životní věci v životech, jo, nemáme peníze, jestli nám to nedopadne prostě, jo, třeba hypotéka, budeme pod mostem, jo, teď já jsem si to brala vyloženě jako k sobě a kolikrát jsem měla domů s takovým tím pocitem, ty brďo, jako. A třeba 2 dny jsem z toho byla jako špatná. A tam se si říká, hele, takhle to dál prostě jako nejde, musíš být tím hromosvodem, musíš být tím okapem, po kterém to jenom steče. Jo, měj tam ten soucit. To je v pořádku, ta lidskost.
jo, ale nesmíš si to brát k sobě. A to je dneska beru jako jednu z největších jako dovedností, kterou já jsem si tam vypěstovala, řekněme, kterou já dneska na těch osobních konzultacích s lidma prostě potřebuju. Já vlastně mám i osobní zkušenost, že jo, s konzultacema, protože jsi mě provedla 6 konzultacema. Každý týden jsme spolu vlastně i online jsme to vlastně dost řešili a já můžu říct, že co jsem si z toho fakt odnesl, tak je ta obrovská sebereflexe, co ten člověk jakoby vůbec o sobě neví a co se dozví, když člověk mu položí jenom nějakou otázku a co hnedka vyplave na povrch. Tak možná, že by si nám řekla, jestli to teda není úplně individuální, že se nacítíš na toho člověka, jak ty jakoby začneš tou konzultací, nebo protože pro mě ta první byla ta nejsilnější, abych řekl pravdu, jakože ta první mě nejvíc dala to, že je tam toho jakoby spousty, co mě hnedka nasměrovalo do různých cestiček. Jo, tady tohle, super, teďka už nějak vím a měl jsem popsaný papír z obou stran a třeba potom u dalších už jsem neměl tolik textu, tam už jsem se spíš zaměřoval na něco jiného, na ty EFTčka, o kterých asi budeme i mluvit a tak dále, ale můžu říct, že ta první mě dala jako nejvíc tou sebereflexí, kterou jsem nikdy nedělal. Tak jestli bys třeba mohla posluchačům i říct něco o té sebereflexi a jak ty to vlastně děláš s těma klientama. Já bych tam jenom doplnil, jenom jestli můžeš jakoby začít s tím vůbec, jakoby, co děláš vlastně, jakoby obecně, aby posluchači vlastně věděli, že děláš nějaký konzultace, už tak nějak zjistili, ale obecně jakoby, s čím pracuješ, jak pracuješ a tak jestli se můžeš dostat tady k tomu, k těm konzultacím. Jako takovým, určitě. Tak já to teda nazývám teda konzultace a mám to, jak to vlastně vzniklo, jo? Ve 2018 ještě, kdy na mý cestě osobního teda a duchovního potažmo růstu, kdy vlastně ta cesta začala ve 2014, kdy jsem cítila, že nejsem spokojená, nejsem šťastná sama se sebou právě, že vlastně po otázce, kterou mi dal můj známý a můj nadřízený, tak mi říkal, hele Otí, co ti vlastně dělá jako šťastnou? A já jsem mu říkala, já nevím. Já prostě nevím. A tam jsem si uvědomila, že je jako něco divně, že je něco špatně a že tady je ta oblast, na kterou bych měla se zaměřit. A tam se to vlastně odstartovalo. Jo, potom osobní coaching, knížky, semináře, workshopy a prostě jelo to. Já jsem se za ty měsíce, za ty roky, vlastně teď je to, že jo, 6 let, tak potkala s velkým množstvím různých technik a zaměření a s různýma lidma, takže to bylo jako skvělý. No a ve 2018 právě jsem si říkala, hele, jako co dál? Jak to ale jako uchopit? Jako, tam jsem se rozhodla, že už bych chtěla nějakým způsobem lidem v tomhle směru toho rozvoje vlastně jako pomáhat, ale nedokázala jsem to nějak uchopit, jako v čem jsem teda dobrá, v čem mám ty dary, jo? Co je teda to moje poslání. To jsou takové ty otázky, které takřka na začátku nějakého našeho rozvoje jako všichni si myslím máme. No a tam vlastně náš společný kamarád a známý Josef Hoang, kterého zdravíme a zároveň mu děkujeme za to, že nás spojil. Tak říkal, hele, na co jako čekáš? Protože my jsme se už znali nějakou dobu předtím a já jsem s ním nějaký věc jako konzultovala, jako že bych chtěla a tohle. A on říkal, na co čekáš? Tak jako začni třeba nějakou besedou nebo jenom mluv o tom svém příběhu. A do dneška si pamatuju, kde jsem stála, a co jsme řešili, co jsem měla pomalu na sobě. A tam jsem teda udělala další rozhodnutí ve svém životě a za chvíli jsem mu prostě psala, hele, takže tehdy a tehdy dělám besedu, jo, takže prostě měsíc na to, beseda, on přiletěl prostě z Anglie a já jsem najednou mluvila o tom svém příběhu, jo, takže to bylo pro mě velmi zásadní, protože do té doby mě lidi znali jako tu finanční poradkyni, jo, tu v kostýmku na podpatkách, která řeší prostě ten materiální a hmotný život. A ne vždycky jsem takhle jako navenek řešila, co mě bavilo, co bylo to moje hobby a ten růst, jo. Na to jsem byla velmi opatrná, protože ne, možná všichni jako klienti by to úplně jako dali a moje okolí.
Takže beseda, no a z toho potom, tam mě to nějak jako začalo bavit, takže jsem začala dělat workshopy na určitý téma, protože jsem věděla, že jenom prožitky nás dokážou posunout daleko a tak to bylo i u mě. Měla jsem toho mnoho načtenýho, mnoho na seminářích odchozeno, ale dokavať to nedáte do té praxe, dokavať si to neprožijete, tak prostě nemáte šanci. Jo. No a právě v tom roce 2018 to z té mysli, jak říkám, došlo do toho srdce, do toho aha, už to chápu, už vím, co to znamená. Takže proto ty workshopy, kdy jsem to měla zaměřený i na tu praxi, na ty techniky, na kterých já jsem byla živena a ty meditace a podobně, který já prostě zbožňuju. No a z toho vlastně se začaly krystalizovat lidi, kteří říkají, hele Otí, my bychom jako chtěli jít do hloubky jako sami sebe. Neděláš nějaký jako konzultace, coaching? A tam říkám, jako to je příliš velká zodpovědnost, to mě ani jako nenapadlo, jo, do té doby jsem si říkala, hele, udělám si nějaký seminář, workshopy, budu si tak jako tady o tom povídat, jo, je na každém z vás, jak si to doma zpracujete, jo. Ale tam jsem řekla, asi by to nepřišlo, kdybys nebyla připravená. A tak jsem si zpracovala pro sobě téma zodpovědnosti a řekla jsem si, že tak jo, jdu do toho. No a dneska jsem na té cestě a neuvěřitelně mě to baví. A je to prostě, je to skvělý, takže určitě je to jedno z těch poslání v tomto životě, které mám dělat. Můžu se jen zeptat na to, že jsi si zpracovala téma zodpovědnosti? To je dost zajímavá jakoby, věta. Co tím myslíš? Nebo co s tím, jako, co jsi dělala? Protože třeba jsou tady i posluchači, co by chtěli taky něco šířit, nebo i mě teďka samotného to trochu zavrtalo v hlavě. Jestli jsem si tohle z toho jakoby úplně... No, tak bys mi mohla jakoby říct, co to jako znamená pro tebe. A na to se krásně vlastně navazuje i ta sebereflexe. Protože já jsem najednou pocítila, když mě oslovili ty lidi s těma individuálníma face to face, jeden na jednoho prostě konzultací, tak najednou ten pocit, že na tom fyzickém těle, jako najednou sevření, najednou stres a najednou strach. No a právě ta sebereflexe, kterou už jsem znala právě z toho EFTčka a z té práce sama se sebou, že jsem šla jako po té spirále, co to je, co ti vadí? Co to je za pocit? Jo, kde na těle ho cítíš a kde vlastně vzniknul. A já ráda prostě používám ať tu osu toho života, nebo to klubíčko, který necháme, ať nás zavede do té fáze toho života, nebo do té zkušenosti. Tak tam jsem zjistila, že to téma zodpovědnosti bylo z mýho dětství, kdy já jako nejstarší prostě ségra ze 3 dětí jsem měla, nebo bylo očekáváno, že půjdu tím příkladem, že musím být ta zodpovědná, protože jsem třeba mám moji nejmladší ségru, s kterou jsme o 8 let, tak já vlastně dneska mám pocit, jak když už jsem jedno dítě vlastně vychovala, protože jsem jí hlídala, protože jsem prostě už jsem byla dostatečně velká na to, abych byla zodpovědná jí hlídat a takhle jako pomoct jako našim. Takže odtamtud vlastně téma zodpovědnosti nějak vyvstalo. Takže tam jsem si to zpracovala jenom tím uvědoměním, ale není čeho se bát a prostě věř, že vždycky budeš vědět, co máš dělat. Jo. A nebylo to pro mě jako jednoduchý, protože ve chvíli, kdy jste z toho materiálního světa, z toho světa těch financí, kde všechno má jasný řád, všechno prostě, číslíčka, manuály, podmínky, tak jako tohle to byl svět, kdy nebylo nic jakoby mezi, žádný B prostě, jenom jakoby A. Takže já jsem taky dřív školila, ale všechno prostě mělo jasný řád. A najednou osobní duchovní růst, no tak to jsou takový neuchopitelné věci, že jo? Jako na to se nemůžete připravit. I když jsem měla tu první besedu, i když jsem měla prostě ty semináře, no tak tam si neodvykládáte jenom to, co si připravíte prostě do prezentace. Tam musíte dát tu důvěru sami v sebe a nechat to jak nějak jako sebou a přes sebe komunikovat, řekla bych. A takhle to prostě funguje na těch konzultacích. Takže teď se dostáváme k tomu, jak já to vlastně ty konzultace mám uspůsobený. Zase vycházela jsem
sama ze sebe a z toho, čím já jsem si prošla. Takže pro mě priorita číslo 1 bylo, aby lidi na mě nebyli závislými. Protože znám tu závislost těch lidí. Jo, takový to, dojdu si tam, ten to vyřeší a já si v životě budu pokračovat zase jako potom starým. A říkám, to ne. Jestli, tak jsem pro lidi jenom, co jsou připravení vzít zodpovědnost do vlastních rukou za život a který to opravdu myslí vážně a chtějí něco změnit. Že došli do toho bodu, kdy si uvědomili, že takhle už to dál nejde. Že prostě chci něco změnit. Takže rozhodně nejsem pro každýho. Protože jim nedám tady jako nějakou pilulku nebo prášek a ono všechno jako najednou bude tak, jak oni si přejou. Ale směřuju je a nacházím tu cestu, aby oni si odpověděli, co je to jejich. Kde je ta cesta. Jo? Proto to průvodcovství. A mám to teda na 6 konzultací většinou. Nejraději fakt jako pracuju s lidma, kteří se vydají tou dlouhodobější cestou. Zase 6 konzultací na 2 měsíce a je to kvůli změnu návyků. Jo? Pokud chceme něco změnit, jako asi se nám to nepodaří tady za jedno sezení, ale potřebujeme tam ty synapse v tom mozku prostě jako pozměnit. Jo? Ty starý vzorce, který prostě x let si prostě sebou táhneme. Takže to je první věc. Na té první konzultaci, co já beru jako ta alfa omega, je právě vytvoření si té sebereflexe, aby jsme si najednou byli vědomí toho, co se nám vlastně v životě děje. Proč se nám to děje? Proč se mi sakra ta situace znovu opakuje? Proč poznávám stejný partnery? A tak dále, a tak dále. Protože spousta lidí prochází tím životem a já jsem tím nebyla jako, nebyla jsem jiná. A vlastně tak nějak jako plujou a nevědí ani jako proč a co a proč se jim to děje. A já říkám, a ráda to používám, je to vlastně z knihy Svět bez hranic, že jsme v těch 3 fázích, té první, té oběti. Jo, já nic, já muzikant, všichni za něco můžou, prostě šéf a vláda, jo, a všechno prostě jako špatně. A pak je ta druhá fáze, kdy si začneme uvědomovat, že je teda něco mezi nebem a zemí, něco pro nás neuchopitelného. Naše mysl, pro ní je to složitý to uchopit, ale cítíme, že něco víc je. A tak nás to začne zajímat. Tam v prvé řadě si myslím, že ten starter je třeba film Tajemství, kniha Tajemství nebo 4 dohody a tak dále. A tam začneme vnímat, že tyjo, já jsem fakt třeba na toho člověka myslela a on mi fakt jako volal, tyjo. Náhoda, že? Náhoda. Jo, nebo tak já to zkusím, tak teď chci parkovací místo tamhle, nebo ať tam mám na semaforu zelenou. A ono najednou se to stane, že jo, protože to je ta věc, na který jako nelpíme, je nám to tak nějak jako jedno, ale bylo by hezký, kdyby se to povedlo. A najednou si začneme všímat, že se to tak fakt děje. A ta třetí fáze, do které bych vždycky byla velmi ráda, aby každý, kdo mi projde těma konzultacema, tak aby zažil, že on si sám může tvořit ten svůj život. Že to je všechno na nás. Že jenom tím, jak se budeme cítit, a na co budeme myslet, jak budeme mluvit, a kam vlastně dáme tu naší pozornost, tak to se nám prostě bude dít, protože ten vnější svět je jenom odrazem toho našeho vnitřního. Takže takhle asi k tomu, jak nejraději pracuji s lidma, s jakýma lidma. Takže to máš jinak u každého člověka, když už jako ho poznáš na té první konzultaci? Jako, jsou to jiné techniky? Možná, že bychom mohli třeba něco univerzálnějšího zmínit, co je takový, co ten člověk může uchopit a třeba si zkusit hnedka potom, co si poslechne podcast, jestli je to vůbec na místě. Zkusíme. Já mám danou nějakou, řekněme, osnovu nebo témata, na který se zaměřuju v určitý konzultace. Jo? Je to individuální, každý jsme individuální příběh, takže já se tak z 50% dokážu připravit
ale nevím, jaký kus 50% mi přijde na konzultaci. Jo, nevím, v jakém rozpoložení zrovna ten člověk bude, na co si přijde, co se prostě stane v práci, doma a tak dále. To je jedna věc, ale druhá věc je, že jak já se vlastně nacituju dopředu na tu konzultaci, tak to, co já si připravím, tak většinou krásně zapadá do toho, s čím zase jako ten člověk přichází. Jo. Takže to je takový jako krásně neuvěřitelný. Takže jsou témata, který probírám. Ať je to ta sebereflexe, ať je to začít zase vnímat sám sebe, protože jsem si vědoma toho, že jsme přestali vnímat během toho našeho života tu svoji podstatu, cítit věci, jo, protože si nedovolíme brečet, protože bychom byli hysterický, nebo chlapi nebrečej, jo, nebo během toho života, kdy musíme práci a zařizovat a vychovávat děti a nákupy a tohle, tak si nedovolíme prostě ani cítit, protože to už je na obtíž mít jako nějaký emoce a pocity, jo. Takže v té první fázi učím znovu cítit, jo. A potažmo potom sledovat svoje myšlenky a zaměřovat se na to vědomně, jak teda se cítím, na co já teda vědomě myslím a jak potažmo se chovám a jak mluvím. A to je právě ta alfa omega toho, té sebereflexe. Jo, začít se vlastně sledovat jako ten pozorovatel. Jo? Nenechat ten vítr, ať s náma nějakým způsobem cloume, ale vzít ten život do vlastních rukou. Sednout si na to místo toho řidiče a vzít ten volant. A ne furt být spolujezdcem. Ono taky spousta lidí se ani neuvědomuje, že má třeba nějaké myšlenky, že jo, vůbec. Ano. Že vůbec jako to, co se mu děje, tak jako, že to je tak jako, že ten život, že jo, a že to jsou náhody a tak, ale ono jakoby velký uvědomění je jenom to, že máme nějaké myšlenky, že pozorujeme ty svoje myšlenky a na základě toho potom vlastně můžeme nějak pracovat na sobě. Tak. Ale to uvědomění, jakoby tohle, tam je potřeba jakoby si to zvědomit, ale taky to vnímám tak, jakoby, že ono to je postupný nějaký vývoj v tom našem životě. Ono nám to dává určitý nějaký indicie jakoby v tom životě, že tady je něco víc než jenom nějaký materiální svět a tak dále. Takže tohle je jako za mě určitě jakoby první takový velký uvědomění, že máme vůbec nějaké myšlenky. Taky jsem byla překvapená. A já vlastně na začátku nechávám mi toho člověka mluvit, abych se nacítila, kde on se nachází, na jaký úrovni nějakého vědomí, abych i k němu zvolila ten správný jazyk, aby jsme si rozuměli. A to si myslím, že je velmi důležitý. Jo? Mluvit jeho jazykem. A i někdy tu hloubku umět předat jednoduše, protože tam se teprve chápeme. Takže témata mám a zároveň reaguju na to, co je potřeba. Protože každý ten člověk, který mi přichází, je individuální, je na jiný úrovni a je potřeba s ním teda pracovat. Jo? Tak individuálně pro něj. Ale jinak ty témata, sebereflexe, umět cítit zase věci, zároveň se díváme do 5 pro mě zásadních oblastí života, kterých hned na začátku vlastně zavnímáme, kde jsme spokojení v práci, a v oblastech peníze, v oblastech vztahu, ať je to vztah, který máme sami k sobě, na jakých příčkách vnímáme svoji sebelásku, důvěru, tu úctu, jaký máme vztahy s rodinou, vztahy s kolegy nebo s přáteli. Potom rozděluju vlastně zdraví, tu psychickou, tu mentální, to psychický, mentální zdraví a to fyzický, jo. Protože, že jo, jsou to spojené nádoby, tělo, mysl, duše. A jak vnímají i ten svůj nějaký rozvoj, jo. Takže to si definujeme na začátku té naší práce, pak se k tomu v průběhu vracím, aby jsme zase měli tu sebereflexi, jak se posouváme, jestli se to posouvá, potažmo, jestli se tam objevuje nebo objevují nějaký další témata. A pak na konci tím krásně završíme tu naší cestu. Řeknu završíme, ale ono je to vlastně, to kolo se teprve roztáčí. Nám se podaří to kolo roztočit. A tam je to jako nádherný pocit, kdy najednou prostě
je to úplně někde jinde než na první konzultaci a pak jako vidíme, že wow, to je jenom za pouhý 2 měsíce, jo. Ten progres je fakt jako krásnej. A já takhle za tu praxi zatím, co mám, tak vnímám, že velký zlom je u nějaký 3. konzultace, protože tam vznikne mezi náma už dostatečně velká důvěra a tím, že ten člověk se mi otevře, tak já se dokážu i dostat s ním mnohem hloubš do těch věcí, jo. Samozřejmě se díváme do našeho dětství, do těch paradigmat, do těch vzorců, protože největší ty vzorce a největší ty traumata si zažíváme fakt jako většinou do těch 7 let, jo, takže tam to je nedílnou součástí, aby jsme i tam se podívali a když to řeknu, zvědomili si a pročistili tyhle ty cesty a nahodili tak, jak to chceme mít. A co když si to člověk vůbec nepamatuje, ty jsou do těch 7 let, že my jsme zkoušeli nějaký techniky, to byla hodně s tou vizualizací, s tím klubíčkem, že jo, kdy člověka řekneš mu, aby si vzal klubíčko a hodil ho do té své jakoby mysli, nebo tak já si to teďka představím, a že pak člověk se zastaví někde u té emoce, která je tam zaseklá, takže tohle je třeba jedna z těch jako účinných technik, který by mohl člověk zkusit. Rozhodně. Když položím tu otázku, jo, kde si cítil poprvé tady nějakou zodpovědnost, jo, nebo nepříjemný pocit ze zodpovědnosti, jo, tak ten prvotní moment je, nevím, jo, jak to mám vědět, jo. A říkám v pořádku, takže jdeme do nějaký tý relaxační stádia, té mysli, aby jsme ji sklidnili a pokládám jenom otázky a pracuju právě hodně s tou vizualizací, takže přesně to klubíčko může být tou jednou z technik. Zavřeme si oči, uděláme si hluboký nádech a výdech, aby jsme se prostě uvolnili a dejte záměr tomu klubíčku, ať vás zavede do první situace nebo do situace, která pro vás byla nejzásadnější, nejbolestivější. A ono to jede. A najednou, wow, teď si mi objevila tahle situace a teď to necháte a vás to třeba fakt dovede až do té první. Ale nikdy je potřeba pročistit všechny ty zásadní, až nás to potom dovede do té první. Je to individuální. Jo, takže tohle je rozhodně krásná technika, která pomáhá. Jo? Když to všechno propojíme, tu vizuální stránku, jo, protože zase každý, že jo, někdo má víc ty vizualizace, někdo zase ta jeho víc racionální mysl tam pracuje, jo, tak zase u něho volím jiný techniky, jo, a jaký jsou ty techniky, to jste mi vlastně pokládali, tak já bych řekla, že ta platforma toho základu, s čím já nejvíc pracuju na konzultacích, je právě EFT metoda, což je Emotion Freedom Technik. Tato technika je vlastně zaměřená nebo přesvědčená o tom, že veškerý trauma nebo zážitek, který máme, tak se nám vlastně otiskne i do našeho vlastně fyzického těla. Takže ve zkratce řekla bych, že to je poťukávání na meridiální body, něco jako akupunktura, ale bez toho, aniž bychom používali nějaké jehličky. Je to velmi účinná, rychlá, řekněme i bezbolestná technika. Pak je to v kombinaci s NLP, neurolingvistický programování, takže práce s myslí, právě jít do té situace a tam tu emoci změnit. A pak samozřejmě meditace. Jo. Takže tyhle ty kombinace, když se to propojí, tak to má, řekněme, nebo já to tak vnímám, že to má jako velký dopad. Jo. Proto nepracuju jenom s jednou technikou, jo? Že bych dělala jenom EFT, jenom NLP nebo tohle. Ale já tak nějak se nechám provázet tím a propojuju to a má to jako fakt jako velký dopad i hned. No. A máš to nějak jakoby daný, že třeba EFTčko používáš na určitý nějaký jako životní záležitosti, nebo vždycky to se jakoby nacítíš na to, co zrovna jakoby v té situaci je potřeba a vybereš si, tak jdeme ťukat, nebo jdeme přeprogramovat takovou to podvědomí, tu emoci. Je to
Jak to máš? Je to hodně individuální, tak nějak to chodí a a většinou to nedopadne tak, že by to bylo jenom čistý ťukání. Jo? Já pak sklouznu do toho, že najednou prostě tam zakomponujeme ještě techniku z NLPčka a ještě to završíme právě nějakou třeba vizuální meditací, jo, která nám dopomůže k tomu změnit tam nějaký ten zážitek a jo, říkám, za co tam dáme místo toho, jo, když teď jsme to vyčistili, co tam chceme místo toho, jo, takže je to propojení. Nedokážu říct, jestli na tohle tématiku jako používám víc tohle nebo tohle. Je to fakt individuální. A i je to o tom, jaký člověk proti mně vlastně sedí. Jo, jak jsem říkala, někdo je víc vizuální a někdo zase potřebuje víc si na to jako sáhnout. Takže pokud si potřebuje víc na to sáhnout, tak si saháme. Saháme, ťukáme. Ťukáme, ano. Mě by ještě teďka zajímalo téma vnitřní dítě. Celkově to téma je pro mě dost silný v nějaké meditaci, když jsem i s tebou meditoval na vnitřní dítě a i teďka na kempu, kde jsem byl, tak vlastně vnitřní dítě jsem si tam sám jako ho vytvořil v sobě a začal jsem s ním pracovat, tak jestli bys třeba mohla říct, co to pro tebe jako znamená to vnitřní dítě. Někomu, kdo třeba vůbec jako neví, co tím myslíme vnitřní dítě. Pro někoho, kdo ani netuší, že nějaký má. Zase je to krásná vlastně technika, kdy nám to pomůže vyzjistit nějaký i naše odpovědi. Jo? My jsme tím vnitřním dítětem stále celý život. Není to, že najednou jsme prostě dospělým a už nemáme v sobě žádný dětský tužby, že bychom si nejraději jako hráli, jo? Jak se jí říká, že jo, muži, že jsou to takový přerostlí děti. Tak i my ženy máme zase rádi tu ladnost, tu hravost, ten zpěv, ten tanec, jo, to, co dělají ty malý holčičky, jo, tak vnímám, že v nás to pořád je. Stejně tak, jako je v nás polarita mužská a polarita ženská. Je to tak, jo, jenom možná muži mají víc tý mužský a ženy víc tý ženský. Teď se dostáváme, nebo spíš jsme v té fázi tady toho světa, kdy u těch žen víc třeba převládá spíš ta mužská. Takže teď to je velký téma, který mě teď jako potkává na mých konzultacích, kdy tohle z toho hodně tvořím, nebo tu podstatu s těma ženama řeším. Jo, zpátky, jak u mužů, tak teda i u těch žen se zpátky dostáváme na tu jejich podstatu. Ty přirozenosti naší. Jo, takže se spojujeme třeba skrz meditace s tím vnitřním dítětem, aby jsme znovu objevili tu naší hravost, aby jsme ten život nebrali tak vážně, nějaký vydělávání peněz a prostě majetky a tak dále. Jo? Ano, jsme tady v materiálním světě a je to všechno o rovnováze. Tečka. Jo? A jenom vnímám, že dneska většina lidí bere ten život možná příliš vážně a už zapomněli se radovat. A zapomněli pracovat rukama, něco tvořit, jo, protože dneska zase hodně v těch kancelářích sedíme, pracujeme spíše s tou hlavou a pak jsou přesně ty workshopy, kdy si muži zase potřebují něco ze dřeva vyrobit a ženy prostě tvořejí, já nevím, ať keramiku nebo prostě květiny a sázejí a tak dále. Takže se propojujeme s tím dítětem, s tou ženou, s tím mužem, ptáme se samozřejmě i jakou informaci třeba pro nás mají, co máme v tom našem životě jako dělat, jo? Co by si přáli. Takže asi takhle za mě, no. Jak s tím pracuju. V rámci jako toho vnitřního dítěte to není jen tak, jako, že seš někde v autobuse, že jo, bavíš se s někým a řekneš se, jako, ale vnitřní dítě, co teďkom zrovna cítí, že jo, no tam člověk musí být asi vyloženě v klidu, že jo, v nějaký meditaci se dá říct, asi ideálně. Relaxační nějaká hladina asi, no. A pak s ním jako komunikovat, ptát se asi a ono pak vyvstanou pravděpodobně v té hlavě, že jo, ty nějaký odpovědi, jakoby, ono to není tak, jako, že nám někdo řekne, že jo, do hlavy teďkom nějakou větu, ale ono to je taková, jak to nazvat, taková jako bublina myšlenky, nebo jako takový něco
něco tam přijde do té hlavy, že jo. Má individuální. Nějaká taková odpověď, že jo, jako, kterou my navnímáme, že to je to správný. A ono, jako z mé strany, pokud ta odpověď je ta správná, tak člověk se u toho cítí dobře. Protože ono tam hodně jakoby do toho může mluvit i to naše krásné ego, který potom něco tam říká, ale jakmile my nejsme s tím úplně jakoby v té rezonanci, v té vibraci, tak potom to je takový jakoby to, jak pokud si to někdo bude chtět zkusit z těch posluchačů, jakoby třeba se navnímá na to vnitřní dítě, tak jako aby nebrali hnedka možná první tu odpověď, i když většinou ta první odpověď bývá ta správná, ale že tam může trošku jakoby to ego nám do toho mluvit a když se nám to úplně nezdá, ta odpověď, tak většinou, jako z mého hlediska, to asi není ta správná, jenom jestli můžeš jakoby sama říct jako to navnímání vlastně na tu odpověď, co může být ta správná třeba. Určitě to můžeme zkusit dělat i mezi lidma v tramvaji nebo v autobusu, ale troufnu si říct, že je to složitější. Proto udělejte si ten čas pro sebe, udělejte si takzvaně, já tomu říkám randíčko sami se sebou, kdy prostě udělám si třeba ten dobrý čaj, zapálím si tu svíčku, nebo prostě půjdu do lesa, půjdu do přírody, pokud mi zrovna příroda dělá dobře, nebo mám nějaký koutek vytvořený prostě v domě, kde se cítím hlavně bezpečně a dobře. No a zavřeme si oči, půjdeme do nějaký té relaxace, tam se jednoduše dostaneme pouhým nádechem a výdechem, to je prostě technika všech technik. Složitá technika. Ano, máme ho všichni všude, akorát nikdy si to neuvědomujeme a tak ploše dýcháme, ale ono, když se dobře naučíme dýchat, tak to je prostě... Dech je život. Přesně tak. Přesně tak. Takže jenom udělat si pár nádechů, výdechů, klidně se zavřít oči, protože to nám pomůže se skoncentrovat. No a pak si zavolíme, ať dejme zase záměr tomu dítěti, ať se nám ukáže, ať s náma komunikuje. Protože mnohdy to může být to první shledání, kdy s tím naším vnitřním dítětem, ženou nebo mužem se vlastně jakoby potkáme, jo, takže u někoho to může být, že se nám nechce ukázat, nechce s náma komunikovat, protože si celou dobu na nás kašlala, nezajímalo tě to, jak se cítíme, jo, nebo cítím, jo, takže trpělivost, ptejte se, co bychom měli vědět, co na té mý cestě by bylo teď jako potřeba, abych byl třeba šťastnější, nebo jo, šťastná. Takže tímto způsobem a potom to nacítění na tu naši intuici, potažmo je to hlava, nebo je to teda ta intuice. Je to asi těžší ve chvíli, kdy neznáme nebo neumíme s tím pracovat, ani nevíme, co toto naše ego je. A to je to, co já vlastně během těch konzultací s těma lidma jim dodávám, takovou tu důvěru rozpoznat, co je ta intuice a co je ta mysl. Ale tak, jak jsi vlastně říkal, že to první, co nám přijde během těch pár prostě sekund, je většinou ta správná odpověď. A najednou my to cítíme, jak říkáš. Proto je učím znovu se naciťovat a znovu se jich ptám, kde na těle to cítíte. Jo, že někdo má mražení, někdo prostě má motýlky v břiše, někdo má zase husí kůži a každý to máme jinak. Tudíž jenom na těch malých věcech a tím, že to hlavně budeme dělat, budeme se naciťovat, tak my to potom jednoduše zjistíme. Jo, to je intuice, ne, to je mysl. Ale zase to je o té sebereflexi. Začít se pozorovat, jo, a dělat to. Ono to dá určitě jakoby nějaký čas. Nelze říct, jakoby, že to je hnedka na začátku, že si sedneme, zadejcháme si, sklidníme se a hele, nazdar, čau dítě, co mi povíš, ale ono to, tak jak se vším, no, jako, taky nám trvá určitý čas, jakoby, než jako malí začneme chodit, než začneme mluvit a než cokoliv a ono taky záleží asi v jakém věku začneme na sobě pracovat, protože čím pokročilejší věk, tak vnímám, že tím víc vzorců máme zarytých v tom podvědomí, tím trošku těžší jakoby se dostat potom zpátky do toho svého takového čistého já. A dá to prostě jakoby čas v rámci těch meditací, čehokoliv,
Hlavně jakoby nelpět na tom, že chceme ten výsledek hnedka, takže to nás může otrávit relativně jako a vykašleme se na to, že nejsme dost dobrý na to, aby jsme něco takového dělali, že jo. Všechno je jenom návyk a jo, při sportu, já vždycky říkám, kdybych neběhala a chtěla hned zaběhnout maraton, tak ho zřejmě jako neuběhnu. Já to dám. Jo. Ego. Jo, možná se hecneš a dáš to, jo, ale možná by bylo jednodušší začít trénovat. To samé, když půjdeš do posilky a budeš hned chtít zvednout nějakou váhu, no tak zřejmě, pokud nebudu trénovat, tak to jako nezvednu, jo. A stejně to je i s těma meditacemi. Pokud se chceme dostat do fáze sedět v lotosovém květu a nemít myšlenky, tak to je jako docela, že? Když to teď řeknu a někdo, kdo třeba nemedituje, teď nás poslouchá, říkám, no tak to vůbec, že jo, to prostě nedám, jak nemůžu nemít myšlenky, teď jsem zjistil, že nějaký myšlenky vlastně mám. Jo, takže říkám, je to postupný krůčky, začněme tím, že budeme jenom vnímat třeba naší chůzi, že začneme vnímat náš dech, že začneme, když budeme cvičit, vnímat naše tělo, jak se rozpínají svaly, jak já u toho dýchám, na co já teda vlastně případně myslím, jo, až potažmo, že můžu si dát nějakou řízenou meditaci, nebo dneska toho je spousty, jo, na YouTube a podobně, ať jsou to řízený nebo nějaký zvuky, relaxační tóny a tak dále. A k tomu já se můžu dostat do té meditace v tichu, potažmo, že budu rozšiřovat ten prostor mezi těma myšlenkama. Jo. A tak je to se vším, tak je to s vizualizací, tak je to tady pracovat s vnitřním dítětem, tak je to cítit energie, channelovat, nebo cokoliv. Jo, my vlastně můžeme cokoliv. Ano, já si myslím, že každý máme nějaký svůj dar, ale zároveň se můžeme naučit všechno. To neznamená, že když umíš ty tohle, že já to nemůžu umět. Jenom možná budu muset si víc na tom popracovat, ale všechno se dá naučit. A ono to je dost spojený s tím, aby ten člověk to jako prožil, že jo? My jsme se o tom bavili před podcastem, kdy vlastně bych asi do toho i trošku zabrouzdal, že ty jsi se před pár týdny vrátila z kempu a já vlastně jsem byl týden po tobě taky na kempu, takový prožitkový kempy se dá říct a člověk, že jo, může hltat ty informace, jako třeba teďka, ale možná je někdy potřeba to prožít, procítit a až v té situaci, kdy to jako přijde a i kdyby to bylo na chvíli, tak už si člověk uvědomí, že to třeba jde, anebo že je to možný. Tak já bych se teda dostal k tomu, kde jsi ty byla, jestli bys nám třeba o tom mohla trochu říct, protože to, co jsi tady povídala, je strašně zajímavý a myslím si, že by to i naše posluchači docela dost zajímalo. Dobře, tak teď tedy naposled, co jsem byla. Protože já vnímám, že je potřeba jednou za čas, a to tak mám jednou za kvartál, si někam odjet na týden minimálně a zaměřit se do sebe, jít zase zpátky do nějaký hloubky a poznat zase víc sám sebe. Takže já jsem si to vlastně po Indii, kdy jsem fakt jako hodně rozdávala, řekněme, hodně jsem tady tvořila, tak jsem už cítila to volání, že potřebuju zase jít k sobě. Takže jsem odjela do mého oblíbeného místa v Haluzicích na Jižní Moravě, kde to prostě miluju, kde už právě v tom roce 2018 jsem došla k těm prvním prožitkům, to propojení té mysli, toho vědění s tím cítěním. A přišlo to až při tom prožitku takhle? Ano, já jsem vlastně... předtím už tohle řešila. Ne v takovém množství. Jo, proto je pro mě i důležitý minimálně týden. Jo, že víkendový nějaký záležitosti je to jako fajn, určitě, ale tak jako jsme se bavili předtím. Má to nějaký otisk, možná se to tak jako od tebe opře, ale ten týden se do tebe fakt vryje. Proto i třeba ty 2 měsíce, co já pracuji intenzivně s těma lidma, protože tam už se to změní, tam už se to vryje, pak už je to tvojí součástí, stejně tak, jako když si, já nevím, nevyčistíš zuby, by sis nezameditoval, jo, budeš to mít stejný pocit, takže ve 2018, když už jsem já přijížděla, tak tam jsem asi já sama za sebe po těch letech teda byla připravená a jenom jsem cítila, úplně jsem začala chápat, co to je
vnímat energie třeba druhých, jo. A co to je ta bezpodmínečná láska, o který se všude píše a všude se to omílá, jo. Najednou jsem to pochopila. Najednou jsem to cítila totiž. Už to nebylo jenom na té úrovni té mysli, ale prostě toho pocitu. Takže pro mě je to takový magický tam místo, už jenom prostě ta energie, která v tom místě je, věcí, krásní lidé, tam o to se starají a pracují a vytváří tam tyhle ty krásné věci a kempy a různý prožitkové záležitosti. A tento rok jsem se teda vydala vlastně za Karajmy, taková krásná osoba, bytost, na její seminář. A to byla velká magie. Tam jsme prostě čarovali už od prvního dne. A stále to ve mně asi doznívá, protože asi sami víme, že pokud projdeme třeba jednodenním seminářem, tak potřebujeme nějaký čas na integraci. A když je to takovejhle jako týdenní od prvopočátku jako zážitkový výlet, vzlet, řekla bych, tak fakt jako to ještě hodně doznívá. Takže já jsem přijela, nějakým způsobem moje fyzické tělo se a s tou transformací začalo stotožňovat a fakt až minulý týden prostě, takže po nějakých, 14 dnech až ten 3, tak nějak začalo teprve ty věci jsem začala uchopovat. Protože já jsem přijela a měla jsem pocit, že stojím na místě, že se rozhlížím, jakým směrem se vlastně jako vydám. Jo? Byly tady nový poznatky, nový věci, takový to, že přijedete a víte, že už to není stejný, že vy už nejste stejný a že to, co děláte, už nebudete dělat stejně. Jenže já jsem přijela, nedokázala jsem to moc uchopit, jo. Já jsem přijela a moje mysl si říká, wow, super, takže teď prostě jsi odpočatá, máš spoustu inspirace, využij týhle energii, kterou máš a koukej hned tvořit, jo? A moje tělo mi řeklo, nic dělat nebudeš, potažmo ani mluvit nebudeš, protože já jsem ztratila úplně i hlas. Jo, takže všude kolem to tak nějak jako bylo, ale nedokázala jsem to ještě uchopit, jak to teda udělám, jo? A až ten minulý týden se to začalo tvořit, začaly ty pucle do sebe vlastně zapadat, jo? Takže asi tak. Takže pro tebe je důležitý jednou za čas odjet někam, kde začneš tu teorii uvádíš do praxe a prožíváš to všechno a to má ten největší dopad pro každýho člověka. Pro každýho. A já to i o to víc vnímám, jak pracuju teď s lidma a pracuju na téhle vlně nebo s touhle tématikou nebo s těmahle prožitkama, tak pro mě jako každá konzultace je svým způsobem konzultace i pro mě, protože ten člověk, který přichází, mi vždycky něco zrcadlí. Vždycky si říkám, wow, to je neuvěřitelný, jo, tohle to jsem zrovna řešila, on s tímhle přichází, jo. Nebo mi to právě odkrývá nějaké věci, které jsem si třeba myslela, že už mám zpracovaný a díky němu zjistím, že ještě nějakým způsobem se mě to vlastně jako dotýká, takže pro mě to zase je o tom, jdi se tam podívat a běž ještě jako by hloubš do toho, jo. Je to nekončící proces, nikdy nebudeme mít hotovo, jo. A já to říkám častěji a častěji, aby si lidé nemysleli, že tady někdo jako učí, předává, je to nějaký guru, oni k vám jako zhlížejí a vy už máte vyřešený, nic neřešíte a prostě pomalu jste osvícený, jako jo. Ne, jsem taky lidská bytost, jsem taky žena, mám několik rolí, jo, takže jak říkám, jenom možná jsem na té cestě o trošičku jakoby dál, jo, pokud bych to jako měla říct dál, možná mám mít zkušeností, ale zase nikdo nejsme dál, nikdo nejsme blíž, jo. A u mě to trvalo nějakou dobu, ale taky znám příběhy, kdy prostě ten člověk se probudil a bylo to takhle, bylo to prostě velmi rychlý. A nemusel si procházet těma rokama jako já, prostě knížky, semináře, tamhleto, tohleto, a než došlo k tomu procítění a prožitku. Akor v dnešní době to tak vnímám, že dneska je ta doba velmi rychlá a že takový ty
to učení, který se třeba, nevím, v 90kách učilo, nebo ty knížky, které se napsaly, že jo, teď si přeji a ono za pár měsíců to prostě jako dozraje nebo přijde, tak dneska je to diametrálně nikde jinde, dneska je to fakt jako rychlovka. Jo. A je to tím, že čím víc lidí se jakoby probouzí v tomhle ohledu, že ta jakoby energie se Ten zrychluje? kolektiv, no, určitě to kolektivní vědomí hodně působí a všechno, co se děje, jo. Takže ano. Kolektivní vědomí, to je dost velký téma taky a to právě tvoří, že jo, nejvíc tady jakoby ten systém, dá se říct, který to moc dobře zná, jak to funguje, jak funguje ta psychologie a tak dále. My se o tom s Honzou dost bavíme, že jo, na tohle téma. A kolektivní vědomí je pro mě jako dost důležitý a v tom, že to, co třeba ty děláš a že teď jsi tady s náma, za což ti moc děkujem, tak je to úžasný, protože my takhle rozšiřujeme ty nechci říct rady, moudrosti, ale prostě dá se říct takový svatý slova a dál, takže to je právě v tom to skvělý, že když člověk k tomuhle podcastu přijde a něco to v něm udělá, tak to už to mění to kolektivní vědomí a čím víc lidi budou probouzet se, tím to bude krásnější na tom světě, že jo? Určitě. Je to nějaká polarita, potřebujeme si prožívat to, co teď jsme si prožívali, nějakou tu krizi, která tady je celosvětově. Zase je to nějaký možná naše zrcadlo. A já doufám, že to ve spoustu z nás vyvolalo tu otázku, co já s tím můžu dělat, nebo co to třeba zrcadlí mě a jak vlastně svůj život chci směřovat nadále. Jo, já pevně v tom doufám. A tak jsem taky ráda, že tímto stylem podcastu a mluveného slova prostě se dokážeme vlastně tyhle ty naše myšlenky nebo to, co si žijeme, tak dostat do většího množství, než jenom na té konzultaci s tím jedním člověkem, který si mě zrovna jako najde. Takže to je jedna z těch směrů a to je jako super. Tady určitě si zmínila ještě párkrát slovo zrcadlení, což je taky jedno z velkých témat samozřejmě. A jenom jakoby chci říct, jenom aby to posluchače jakoby neodradilo od toho, jakoby, že sama říká, že už jsi prošla relativně jakoby dlouhou cestu, než jsi dostala semka. To je taky relativní. Je to relativní, ale aby to neodradilo, jakože sama říkáš, že ještě pořád na sobě pracuješ, pořád se ti něco zrcadlí, i když si člověk myslí, že má vyřešenou nějakou emoci třeba, nebo nějakou situaci, nějaký vzorec, tak pořád se tam může něco jakoby dostat. Tak jenom jako v rámci tady toho, že stojí za to jakoby určitě na sobě začít pracovat. No, na začátku to nemusí být úplně jednoduchý, ale on si člověk začne řešit většinou asi takový ty nejhlubší nějaký věci, které se mu hodně vlastně, jakoby, když to se řeknu, jako zrcadlej, protože to se mu vrací podle mě nejčastěji to, co si má jakoby nejdřív asi podle mě vyřešit. A ono potom jakoby se to z mé strany asi si myslím jakoby zjemňuje, takový ty facky, jakoby, co dostáváme, ale přesně jakoby pořád je to o tom, že se nám pořád něco jakoby to zrcadlí a pořád se nám něco ukazuje, co máme řešit a je dobrý jakoby určitě si tohleto nějako zpracovávat, tak jenom jestli můžeš jako ve zkratce trošku jakoby třeba to zrcadlení nějakou objasnit. Pro mě to bylo velký téma. Snažil jsem se jako relativně dlouhou dobu zjistit, co to je nějaký zrcadlení, až jsem si po určitém čase jakoby tomu došel, co to vlastně jakoby znamená. Tak jenom jestli pro posluchače můžeš trošku objasnit to téma zrcadlení, ten pojem. Určitě. Zároveň si tam ještě nastínil jednu takovou věc. Určitě to chce velkou odvahu se dát na tuto cestu. Jo. Znám lidi, kteří raději budou v tom svým zajetým teploučku a smrádečku a tam to znám. Takže ano, chce to velkou odvahu, ale rozhodně to za to stojí. A jedna věc, kterou jsem i vypozorovala, je, že my na sobě teda pracujeme, jo, čteme, chodíme na nějaký teda semináře a podobně, ale dokavať my se nepodíváme právě do těch našich hlubin, protože pod povrchem se toho děje vlastně nejvíc, tak
jako nepokračujeme vlastně dál v tom růstu, protože jednoho dne se ten růst zastaví. A my máme pocit, že prostě dál to nejde. A je to právě kvůli tomu, že je potřeba jít do těch pro nás méně příjemných věcí, které ze začátku, když to rozkryjeme, můžou být bolestivé, protože znovu tu ránu, která tam hnisá, tak my ji znovu otevřeme, ale vyčistíme, aby se mohla zacelit. Jo? A ve chvíli, kdy tyhle ty největší naše bolístky, já tomu říkám čertíky v šuplíku, který tam máme zavřený, děláme, že tam nejsou, ale moc dobře o nich víme, tak když je otevřeme a tak nějak se s nima vypořádáme, tak pak jako to má diametrálně jiný exponenciální jakoby růst, jo, ta naše cesta. Takže to je jedna z těch věcí, kterou jsem ještě k tomu chtěla. A k tomu zrcadlení, to je zase, nic není bílý ani černý, jo? Ale první asi taková úroveň je si položit jako ten pozorovatel s tou sebereflexí, tu otázku, když se mi něco dotýká, to znamená, že někdo mi něco řekne a se mnou u mě se vlastně ten čertík nastartuje, nebo je mi to nepříjemný, mám s tím prostě spojený nějaký třeba nepříjemný emoce, že jo, a tak položit si tu otázku, proč to tak je? Proč se mě to dotýká? Jo? A buď třeba ten člověk mi ty věci zrcadlí, takže zrcadlí mě nějakou třeba bolest z dětství, nebo z nějakého minulého třeba vztahu, a nebo ten člověk je mým učitelem, protože všechno a všichni, s kterými se my potkáváme, tak jsou našimi učiteli. My se od nich máme stále co učit. Jenom nemít tam to duchovní ego, nemít v té fázi toho ego, já všechno znám, já, ale jít spíš do té role toho pozorovatele, kdy jenom víc sledujete, víc nasloucháte, než mluvíte. Jo. A najednou potom vnímáte, že vás ten člověk prostě má, co vám má prostě přidat, obohatit vás. Jo. A pokud ve vás vzbuzuje nějaký pocity nepříjemný, tak zase si položit tu otázku, proč? Co to je? Kde se to vzalo? Jo? Takže asi touhle s tou jednoduchou otázkou zase přes to tělo, jo? Takže cítím se nepříjemně, proč se cítím nepříjemně a kde to na těle cítím? Pak použít klidně zase to klubíčko, jo? A jít si za to. A možná jenom tím pochopením, že ten člověk mi třeba řekl, hele, ty jsi neschopná, dám příklad, aby jsme se víc přiblížili tomu. Tak a mě se to dotkne, to není pravda, jo, ten čertík třeba, já jsem jako velmi schopná, nebo nevím. Tak mě to jako nenechalo chladnou. Mě to slovíčko, seš neschopná, prostě za ty uši úplně jako zatahalo. A možná, když půjdu dál a dál, tak si vzpomenu, že nevím, třeba moje učitelka na základce, nebyla jsem v nějakém časový lhůtě třeba schopná spočítat příklad a ona mi především řekla, jsi úplně neschopná. Třeba, jo? Takže máme toho tam každej spousty. Nikdo víc, nikdo míň, ale všichni tam něco máme. Takže nám to vesměs brnká tak jakoby na tu notu, nebo teda na tu strunu. Ano. Že je nějaký ten vzorec, nějaká ta emoce, že tam v nás je. A můžeme ho řešit, že? Když už právě tu sebereflexi máme. Když to vnímáme a ono kolikrát se přesně jako, když si to zvědomíme a vyřešíme si tuhle věc, tak ono se najednou jakoby začnou dít věci nějaký kolem nás, že se spousta věcí dokáže vyřešit v uvozovkách jakoby samo. Že my se bojíme třeba do něčeho jít nebo tak, nebo jít tamhle za nějakým člověkem, ale my pokud si tam zvědomíme, jakoby, co nás od toho brzdí, tak ono najednou jakoby, třeba ten dotyčný se může ozvat sám jakoby, s něčím, s nějakým řešením a ono to je takový to kouzlo, taková ta magie života. Podprahová reklama. Takže tohle je fakt jako hezký vnímat, že když se tohle děje v našem životě, tak
tak je to hezký, no. To jsou ty strachy, že? Mm-hmm. Že možná stačí ten šuplíček s tím bubáčkem, čertíkem otevřít a zjistíme, že tak velký možná není. Ve většině případech vím, že to tak je. A že když, jak se říká, tak jako obejmeme ten strach, tak ono najednou se zmenší a najednou se rozplyne a už není. Tak. To je hezký. Je to tak. A ještě když se vrátím lehce jakoby k tomu po-kempovým období, když jsi říkala, že se nastaly nějaké určité jako třeba změny v rámci toho tvýho jako myšlení a tak má to třeba i nějakou spojitost v rámci nějakých tvých nových třeba záměrů, jakoby dejme tomu do budoucna, když to řekneme, jo, jakoby, že se teď uchýlíš třeba nějakým trošku jinakším směrem, nebo jaký jsou tvoje jakoby třeba vize teďkom na určitý období, pár týdnů, měsíců, roků možná. Tak, ty věci už se začaly dít před kempem, jak už to tak bývá, protože zase všechno je energie a tak nějak, už si řeknu, trošku možná ezo. Ta duše ví, kam směřuje a ty věci, ty puclíky se začnou dít už předem, jo. Takže témata, které mě už chodily, byly především právě práce s tou ženskou energií, probouzet v těch ženách tu jejich bohyni nebo tu jejich pravou podstatu. A zároveň ale i u těch mužů. Takže ty vztahy. Na kempu to víceméně bylo o této tématice. A to, co mě teď velmi volá, je dělat právě setkání prožitkový a spojený hodně s rituály a s přírodou, s elementama, který máme, protože to je velký moje jako téma, velmi mě to baví a je to nějaká moje přirozenost, jo. Já když si chci odpočinout, jdu do lesa, jo, cokoliv, prostě spojení s přírodou, prostě s rituály s ohněm nebo s nějakýma rostlinama, kakaem nebo cokoliv, jo. Prostě to je nějaká naše přirozenost se k tomuhle vracet, protože jsme spojení s Matkou Zemí, stejně tak, jo, je to nějaký koloběh. Takže jsou to prožitkový nějaký akce, teď mám v plánu 2. Teď do konce týdne si myslím, že dám ven ty 2 termíny, jenom dolazujeme nějaký ještě prostory a tak. A co se týče mých konzultací, můj známý to nazval takový ten coaching se spiritem. A já říkám, jo, to je hezký, ano, jo. Takže více mě baví právě tato hlubší práce. Pracovat s lidma, kteří už vědí jejich silné stránky a slabé stránky a kam směřují a tak dále. Jo? To je ten náš osobní rozvoj. Takže řekněme, lidi, kteří už si tím osobním rozvojem tak nějak jako prošli, nějakým aspoň základů, vědí, kdo oni jako ta bytost, ta osoba jsou a zajímá je, co je jako tam dál. Jo? Takže teď jsem i v rámci konzultací připravila nějakou nadstavbu, nějaký učení lotosu jsem to nazvala. Protože já to ráda směřuju do té metafory, jak vlastně kvete lotos, jak se musí prodrat vlastně tím bahnem a jak ujde vlastně tu nelehkou, někdy i zdlouhavou cestu, než vlastně vykvete na té hladině do toho krásného, moudrého květu. Takže dala jsem nějakou nadstavu právě pro lidi, kteří už třeba prošli těma prvníma 6 konzultacema a cítím, že jsou připravený se prostě jít dál. No. A co se týká jakoby těchto informací, kde to posluchači najdou? Vlastně jakoby nějaký webové stránky nebo Facebook? Určitě mi můžou napsat, ať na Facebooku Otakara Otka Svobodová, nebo na Instagramu, nebo webovky mám lotosmind.cz, jo.
My určitě dáme jakoby do popisku tohle z toho podcastu kontakt na tebe, a aby tě posluchači mohli určitě najít a případně se ti ozvat, napsat, případně nějaký konzultace, aby si... A ty konzultace vlastně neděláš jenom s lidma, jako teď se vidíme naživo, ale my jsme to spolu dělali online, takže člověk, když ty jsi z Prahy, že jo, když člověk žije v Ostravě, tak aby ho to třeba neodradilo, takže je tady možnost Určitě. i se spojit s tebou na dálku. Jo, jako mám klienty po celém světě, Austrálie, Francie, Anglie, takže rozhodně není problém. Super, tak teď pro tebe máme pár otázek, které jsme si tak nějak připravili a dáváme je každému, s kým rozhovor máme. Tak hnedka půjdu teda k první otázce a to je, co je pro tebe ta nejdůležitější životní hodnota? Asi to nebude náhoda, ale rozhodně svoboda. Jo, myslím si, že se náhodně nemenuju Svobodová. Takže rozhodně jedna z těch je pro mě svoboda. Díky. Druhá otázečka. Máš nějaký každodenní jakoby rituál nebo nějakou aktivitu, kterou pravidelně tak nějak zařazuješ, bez který si možná třeba ani nedokážeš představit jakoby ten den? Určitě, já to ráda jako střídám, ale vždycky tam ten prostor na sebe jakoby mám, jo, protože mě by to je nějaká i moje podstata, já si nemůžu představit, že bych ten stejný rituál dělala do konce života, takže jsou vždycky nějaký období, kdy prostě jedu si něco, pak k tomu vlastně přidávám další a další věci. A to je i vlastně jako věc, kterou já učím. Nejdřív si osvojit ten základní krok a ve chvíli, kdy jsme si jistí v tom základním kroku, tak si tam přidávejme ty otočky, vrtulky a tu naší esenci. Jo? Takže momentálně to mám tak, že ráno většinou tak hodinku mám pro sebe, kdy si zacvičím, někdy mám chuť prostě dát si kardio, někdy prostě mám chuť si dát jenom jogu, a někdy si jenom prostě protáhnu, to spojím zase s nějakým dechem, s nějakou meditací, nebo jenom prostě vděčností. Jo, plánuju si a ladím se do toho dne, co mě čeká a jak se tam chci cítit, začínám prostě už si představovat, jaký to bude, začínám se naciťovat, pokud mám konzultace na ty lidi. A pak si dávám studenou sprchu. Paráda. Jo. To máme radost. Oblíbený. Pak si dávám studenou sprchu, pak si dělám snídani a u toho si jedu nějaký vzdělávání, většinou video, podcasty, moje oblíbené, nebo cokoliv. Super, tak děkuji moc za odpověď. Kdyby si mohla cokoliv, co by si udělala? Co bych udělala, kdybych mohla cokoliv? Asi to, co dělám. Asi to, co dělám, protože to mě prostě jakoby baví. Teď jsme ti dali krásnou sebereflexi, že ty už žiješ ten svůj život prostě v té blaženosti. To je hezký. Děkuju. Tak, potom další trošku sci-fi otázka možná. S kým bys se chtěla potkat, kdybys měla stroj času? Kdybych měla stroj času, jo. Napadl mě Albert Einstein. Tak vezměš mě sebou. No, nebo bych se ráda prostě potkala, nebo šla do nějakých období, nevím, když tady, jak se tady dřív třeba žilo, jo, nějaká doba elfí a tato, protože tam taky cítím, že mě to nějakým způsobem oslovuje. Takže bych si to ráda asi procestovala tak jako cestovatelka, no. Super. A poslední otázka, co by si ráda vzkázala našim posluchačům? Žijte prostě naplno. Neberte život tak vážně. Hrajte si, smějte si. A možná si znovu položte tu otázku, co jste dělali, když jste byli malými. A znovu to prožívejte vědomně. Krása. Hezký.
Tak jo, tak my moc krát děkujeme Děkujeme Já moc. taky moc děkuji. za úžasný rozhovor a my se loučíme s posluchačema. Určitě si pro vás připravíme další zajímavé rozhovory. S Otínkou se určitě nevidíme naposledy. Určitě natočíme zase další podcast na nějaký zajímavý téma, Ráda. aby jsme si o tom hezky popovídali. Tak jo, mějte se úžasně a užívejte magii života. Tak, dejte nám určitě vaši podporu, dejte nám nějaký ten like, určitě zazdílejte, pokud můžete ten podcast, dejte nám nějaký komentáře, jak se vám to líbilo a případně nějaký další témata, třeba co byste rádi slyšeli v našem podcastu. Tak jo, tak se mějte krásně a uslyšíme se zase za Zvládejte týden. básně. Ahoj. Tak jo, ahoj, čau, Ahoj. čau.